Fãs Van Games, canal Van Games, canal TZ, vítam vás u prvního videa z nové série Minecraft Survival. Dneska se nacházím na serveri Game Team na Classic. A napíšem se po... Ty vole. Já budu nevím, už ty vole písat. Ne. Tak to... Za to dojde. A právě mě to znamená ty vole... Právě mě to nějakou hlavu. A... Ty vole, kým zavu? Dokonce. Co? A to mě tady zběhá, nie, modej. Tak to jsou hlavu. OK. Takže toto je ich a tím, že kdo tu vlastně co robil. Co tu NNT, tady kdo to robil také. Tento server je zadarmo na serveri Game Team, takže tam chcete, když tam něco urobit, tak chodte tam. Tu aký hrozný. Dáme svůj. Aha. OK. Jak vím, tak asi slime boss, ale do toho nejdeme a k tomu já potom ještě aj entitu druhu. Ebo já už jsem tu tak trochu hral, ale už mě to tak prestalo, že bavit, že a na co to budeme robit, že už ten stejný nedá, že už to není dobré. Tak já už jsem tu hral, tak já tu mám v entitu druhu nějaké věci. Kdybych se našel, a to ještě ty vole. Nějaký autobusák, mene. To je taky ten autobusák, který jde po těch horách, dolinách. Tak to je přesně on. No tak tam jsou bossovia. To už nový, jde se boss. Ale dneska si pojedeme urobit desku a barák. Nějaký velký hrad si postavíme. Akože bude to iba hradby a... No tak ale ja teda, že niečo zhádam. Tyle, akože... Ja to niečo zhádam, počkajte chvíľku. Keď mám tu editu, tak sa vám ozvem. Takže žatál... Takže žatál... Si počkajte chvíľku. No práve to bude... Toto iba jedna sekunda, ale práve to bude... Nemožno niekoľko minút. Takže sa uvidíme hned, keď to je, takže strich. OK, tak som nič nenašiel. Opravdu som mám všetky varpy, ale nikde není. Takže teda si pôjdem asi hľad iba normálny barák. Takže už to je tady VIPčko. Čo to by som urobil nejakých asi tých, možno 20 alebo 25 dielov, ešte neviem, už po toho, ako sa mi bude chcet. A ja si to už len aj pojemné miesto na barák, lebo všetko je obsadené, všetky miesta, dobre. Ako ja nemám nič rádlo. Počkaj, to vlastne dole, ak nemohlo byť. Jen je tu dole. Áno, tu je! OK, už som našiel a vidíte, ja som tu už, takže... Všetky vetičko je tu, sú moje. Já se tu nažene, vole. A potom jdem vzhledat nějaké město. Protože musím to na nějaké velké hory, kterou najdem. A budem potovat lopatu. A musím vám moment, jako vykopat ty bloky. No, že mi poží crafting, ty jsou fakt hrozný. Ale... No, si to už to vykradli, protože ho vidím. To je vykradli... Rainbow doly. To jsem jako, že na čo ona? Nevím, ale jdeme, počkaj. No, takže pro mě to dřevo. A tu jsou. To je to dřevo domáce. Tak. Jako, my se tu jakože trochu hřeká, lebo
To je taky divný internet, pro mě, že to nezvládá utahovat, ale tak to už. A to toho bychom urobili nějaké taky 10 minutkové možno. Vypadá, ako, dopadá to, ako mi to vyjde. Stále mám 21 giga, v tom aj stále má disku, takže je to super. A právě jsem zjistil, že nemám to olezané. Shit. Zase tu budete mať tu dole tu plochu. Potom si to... No, ja si to budem to všetko odežávať. Takže pomáha mi to natočiť a potom zistím, že to neodežal. Takže preto. Tu je dobré miesto, môžeš niečo vycraftiť už. Tak. Nejaký dirt si dobrem. A to je také voľné miesto je toto. Myslím, že mohl spravit desku. To jsem mi dost velkou. No. Tu už mám to vypadat, takže asi nie. Tak to mi bude stačit. To zabereme. Bežíme dalej. Dalej bežíme. A alebo víte čo, obřezávám nějaké město, ten, takže zatím. Či počkáte jednu sekundu, mě to bude teda několik minut. A takže to je tam štrych. A no a ani čekat, to budete čekat. No my to bude to asi několik minut. Víte co, sledujeme to, dám štrych. Přesně, teraz dám štrych. Čo to vyprávám. Pokud se dám štrych. A no a úplně se ozvem. Že když se nějaké město, takže zatiaľ. Dám teraz strý. Tak už ještě na své město, kde už mohl mít nějaký ten barák. A už mám hotovou ajlesku. A tak jako to jméno hrad už bylo obsadené, tak jsem si dal hrad panulím. A teraz toto všetko vyčistíme. A tak lehko to nebude. Přidat svár. Dolím, lebo to je jediný tento, který potřebujeme. Nějaký pickaxe. Tak. Takže tam zjadu na plochu a teďka mám město na všetko. To spojeneme na bar, to spojeneme na home. Dobre, home. Na svůj barák. A tu si někdo něco stalo, no ale asi mu to, asi se ho už tu nehrá, tak se mu to dneska zrušila. A toto je nám si myslel, lebo mám tu sneh. Tvo, tak tady to tu fakt něco robilo. Tak všetko tu vykopeme, aby jsem mal rovnou město. Rovné město. Tak to všetko za to dáme. Dokončí, takže potom to můžeme tu vrátat. Tak všetko tuto teraz pozávám. Alebo víte co? Ozvím se, aké to bude. Takže zatím. Tak právě se to narazí na nějakého génia, který má na hlavě, myslím tak. To fakt má nárok, že má ty vole na hlavě, nějaký ten, ty vole, čo to je, akorát to volá, to je v Americe. Nie toaster, že toaster padne pořád. But, no to je malá, super. On si získal pár tých vecí. Tu mám dalšího parchanta. Tuto. Idem, takže sem. Ty vole, už mi zase padlo všetko dole, dole to vidí.
Jste vidět fakt nějaké okety, ne? Pavel, tady tu má ty volej, když na hlavě. OK, že se vám ohlásím, když už bude mít všechny věci hotové. Takže, zatím, si tu jednu sekundu, jděte na pte. Nedám se, nic by se tak nestihli. Kdo mě dá? Yes. OK, nebo to se zdržovat. No a uvidíme se hned, když to bude hotové. OK, takže to je nějaký event, který se teraz už běží a zabudl jsem, že nenahrávám. A teraz ho to spustilo. A to je nějaký event vianočný. A já jsem si zabudl všetky věci. Jen to tohle. A budem ty vole s takovýmito věcmi. Jo, fakt inteligent. Pojem tu s takovýmito věcmi, ty vole. A už se nemůžeme ani podat, lebo pohádce je tu bariéra k svině. Byl zaaktivován. Dám ho. Nemůžem nic robit. Bezbraně jsou úplně na nič. Ok, teda, ale potichučku. Takže se ještě vybavit poriadne. Tak to jsem dobře vybavený už. A už si nikdy nezabudem armor. Mám tu snow globe, takže mi tě se nám nadšet, ty vole. Koupím si globe, dobře. Ty vole, tak tam mám poriadnu dvačku. Pojďme za mít, pojďme! Co to je? Kámošku, tak to je větší šelanda! Vidíte, Čívejte, já si radši dám čanky, radši na nulu, lebo ho tam hovno můžem robit. A proč nemám na fast? To je takové to potřebuji grafiku na fast. Vykusuji u nějaký armorek. Bude armorek. Vole! Vole, ježiši! Kedy zdechne ten boss? Pane bože, kedy umre? Tato! Že ti jako se narovím, to se ti vybavili. Mám tu taky zas... Hodinu. Máme? Ne, ještě nemůžu. Ježiši! Haló? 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 OK, takže tento věc skončil, no. Má tu bantu lista. Já už jsem tak z kameru, no teď jsem to v tom streamě dobil a skoro to je hotové.
Já jsem to dostal. Oh, to je hustý, Jan, hustý, Jan si to splet. To je stejný blázka, to je wow. A teď si dostaneme pět bodů na bose a i srničku dostaneme. Yeah. Super, tak jestli to jen uložíte do jiného města dobrého. A dobře se vědete sem, hole. To nenomáš, nikdo nemůže ukradnout. Ale já se si berem svoje věčičky, tohle se vstřetříme. Ale ty to hlavy si berem. Armorek si tam schovám a za hodinu bude další, ale to nebudem točit. Myslím, že ještě pár měnčeky známe. To se to ví, tak dáme si pár minut do toho. Ok, jsem tu tak. Op, tak. To je vlastně this place. Už dva máme. Super. A to bude, ty vole, to bude mít zásuň. A to bude být Admiral Stand. A to nám tu nemoc nepotřebuje, protože tu máme toho doly plné. To ne. To asi už se toho tak. Já už to říká, ty vole. Že už se tebe už pomalý už nezvládá, lebo že ty půl hodiny zase na něj už to nevím. Další bude až za hodinu, ale to už nebudem točit. Asi tak. Tu, ještě tu párkrát to urobím. A ne, já jsem už věkl, že to bude. A potom to ukončíme. Takže se uvidíme hned, keď to dokončím. Takže zatiaľ. Čaute. No, tak jsem to nejako spravil. Už jsem to nejako tu zarovnal, jako vidíte. Toto drevo tu potom... No toto drevo tu potom odstraním. Že jsem byla nejako susedom, ktorý... Má nejakú tú lesku. A už žijá v nedvi. Toto bude dosť dlhá potom. Toto bude dosť taký veľký rad. Toto celé vyčistené, ešte to tu budem opravať tie diery. A čo mám sa to povedať? Asi nič. V offscreene tu všetko už spravím nejako. Takže iba to jen poviem. Takže keď sa vám video páčilo, tak dajte like, odber, koment. A uvidíme sa u ďalšej časti. A keď prekonáme maximálne 10 lajkov, tak bude ďalšia ďalší diel z Minecraft Survival. Takže keď to užili, tak like, odber, koment a uvidíme sa aj na budúce. Takže tak, čaute!